Vánoce jsou za námi. Doufám, že jste všichni odpočatí a najedli jste se cukroví a bramborového salátu do sytosti. Teď se jdeme podívat za vedením pardubické radnice. Jak strávil Vánoce primátor a jeho náměstci? Vánoční čas slaví většina z nás se svými rodinami. Nejinak je tomu u lidí, kteří stojí v čele Pardubic. My se vždycky sejdeme u štědrovečerní večeře, taková rozšířená rodina, i rodiče a z manželčiny strany, takže si myslím, že super. Děti už máme větší, 13 a 16 let, ale pořád to mají rádi, takže myslím, že to bylo jako vždycky úžasný. Už máme velké děti, takže jsme moc rádi s manželem, že dorazí na Vánoce, přivedli si slečny, tak to pro nás byla zase trochu novinka a prostě jsem ráda, že jsme byli spolu v klidu a odpočinuli jsme si. Já jsem Vánoce strávil s rodinou, ostatně tak asi jako každá česká rodina, a pro mě Vánoce jsou chvilkou takového toho oddechu, pohody, no a teďka musíme zpátky do práce. Na stole mnohdy nesmí chybět bramborový salát a kapr. Někdo ale tuto tradici nedodržuje. U nás doma s manželkou jsme spíš jako řízková rodina, děti nás tam taky podporují, takže většinou ten kapr je nahrazen kuřecím řízkem. Z ryby máme jenom polívku. Kapra jinak moc nejíme, protože ty malé děti by to ještě nezvládly. Takže řízek vítězí. Někteří jdou mezi svátky zpět do pracovního procesu. Většina si ale užívá volné dny až do ledna. Určitě ještě bychom chtěli do konce prázdnin vyrazit aspoň jeden, dva dny do přírody, někam nahoře zasáňkovat, zabobovat, případně zaližovat, pokud to sněhové podmínky umožní. Já většinou o svátcích odpočívám. Mám rodinu, 3 děti, rodinu poměrně širokou, takže jsem vždycky ráda, že můžu ty svátky strávit v rodinném kruhu a snažím se odpočinout a načerpat síly do dalšího roku. No a jaké svátky jste měli vy? Nezapomeňte se s námi podělit na našem Facebooku nebo Instagramu. Jedny svátky jsou za námi, druhé před námi. Řeč je o oslavách nového roku. Patříte mezi ty, kteří si dávají předsevzetí, nebo raději nemáte žádná očekávání? Oproti Vánocům, kdy se nejčastěji scházíme s rodinnými příslušníky, jsou oslavy nového roku ve znamení bujarých večírků s přáteli. Nebývá to tak ale u všech. Od roku 2009 takové vnitřní pravidlo, že já na Silvestra nepiju. Takže já totiž říkám, že jak na nový rok, tak po celý rok. A já se nechci, řekněme, na ten nový rok probudit úplně unavený. Já se přiznám, že já toho Silvestra moc neslavím. Maximálně tak na skleničku s přáteli a tím to končí. Jedná se o období bilancování a plánu na další rok. Členové vedení radnice a zastupitelé si dávají především pracovní předsevzetí. Když to stáhnu na město, no tak určitě, aby jsme byli úspěšní v čerpání dotací, abychom úspěšně dotáhli rozjeté projekty a zahájili projekty nové, připravované naší koalicí. Je to dokončení letního stadionu, který by se měl otevřít veřejnosti hned v prvním jarním kole, kde by Pardubice měly hrát proti Slavii Praha. Je to dokončení našich projektů v areálu automatických mlýnů. No já si přeju z osobního hlediska především zdraví, protože jsme měli v rodině nějaký patály, ale zaplať pánbůh je všechno v pořádku, takže ono to někdy zní jako kliše, ale když je člověk zdravý, tak si to tak neuvědomí, ale je to potřeba opravdu. No a z hlediska pracovního, ať se nám v kolektivu na městě tady daří. Myslím si, že jsme si sedli, jsme úžasný kolektiv a myslím si, že se nám, doufám, podaří město posunout kupředu. Aby se nám zlepšila dopravní situace, aby se nám celkově zlepšil životní styl a životní prostředí tady v Pardubicích a vůbec všem lidem, kteří nás sledují a vaší televizi, aby byli zdraví. Přeju všem občanům, aby zažili lepší rok, než byly ty předchozí, kde jsme prožili všichni spoustu krizí. Myslím, že z toho můžeme být silnější a přála bych každému, aby to tak bylo. A za naši televizi si přejeme spoustu spokojených diváků a aby vás naše vysílání a reportáže, které vám v Expressu Pardubic v příštím roce přineseme, bavily. A to je z mezisvátečního Expressu vše. Do nového roku vám přeji jen to nejlepší a hlavně zdraví. Budu se těšit opět na obrazovkách V1 v roce 2023.